řekla. Řidiči, prosím, zastavte mě tady, vystupuji. Ne, nevystoupíš, dokud mi neodpustíš, ano? Pane Bože, vstávej. Vstaň, nestydíš se, lidi se koukaj. Tak fajn. Buď mi odpustíš, nebo tu budu klečet, dokud mi neotečou kolena. Tedy přísaháš, že když ti odpustím, že vstaneš? Dávám ti slovo. No tak dobře, odpouštím ti. Ale ne moc. Daruj mi úsměv a přijmi tuhle květinu. Zatraceně. Děláš mi to těžké. Eugenio Arteaga je odepsaný člověk, ale má přátelé. A pár advokátů věří v jeho nevinu. Já to vím. Ale on si myslí, že je ve vězení mou vinou. A dobře víš, že jsem svědčil proti němu, ne? Ano, vzpomínám si na to. Tvoje svědectví bylo rozhodující. Bez něho by Eugenia osvobodili. Ano, je to tak. Je to tak. Ale já jsem nemohl popřít pravdu, víš. On zabil svoji ženu, já to viděl. A Eugenio mi tohle neodpustí. Teď se snaží dostat se zase na svobodu. Má na to advokáty. Jasný? Nepřekvapí mě, když přijde zabít mě a moji rodinu. Musím něco udělat, abych se bránil a chránil své blízké. A ty jsi jediný, kdo mi může pomoct. Musíš pomoct jak mě, tak i mé ženě a mým dětem. O co mě žádáš, není snadné. Jsem tvůj přítel a nechci tě vidět mrtvého, ale... Jose Ignacio, prosím. Prosím, pomoz mi. Mám před sebou celý život a nebudu ho moc žít, dokud Eugenio Arteaga nebude mrtvý. Chápeš to? On je zničený. Nemá ani rodinu, ale já mám před sebou budoucnost. Dobře. Uvidím, co se dá dělat. Ale musíš mi dát čas. Mimochodem, ta dcera, kterou měl, vůbec nic se o ní neví? Ne. Nikdo o ní neví, jako by ji spolkla země. Opravdu jsi bláznivější než tvůj táta. To jsi mi řekla v autobusu, ne? Ale jsi asi na tom hůř než on. Řekni mi, jak jsi vytáhnul tu kytku tak od nikud? Ne, ne, ne. Nemyslí, že se ta kytka vzala od nikud. Měla jsi jí ve vlasech. A, Alejandro, to ti tak věřím. No tak řekni pravdu, jak jsi to udělal? No, je mi líto, slečno, ale my kouzelníci nemůžeme prozrazovat svá tajemství. To s tou květinou byl zoufalý nápad, trik, který mě napadl, abych z tebe vyloudil úsměv. No a povedlo se mi to, jak vidíš. No, myslíš, že bych tě nějak jinak donutil se usmát? Ne, nemyslím. Vidíš. Takže, pane, bude lepší, když už půjdete, protože se připozdívá. Navíc ještě musím prodat tyhle noviny a loterii. Patronka mě jinak zabije. Patronka? A kdo je to? Žena, která mě vychovala. Ty nemáš rodinu? Ne. Ne, moje maminka umřela, když jsem byla malička. A co je s tátou, to nevím. Ale ty jsi o něm nic nezjišťovala? Nehledala jsi ho? Proč bych ho měla hledat, když on nehledal mě? Tak dobře, dobře. Pojďte, slečno. Prodáme tedy ty noviny a loterii společně. Co je? Ale ano, ne, ano, ne, ano. Ne, přestaň bláznit, dej to sem. No, no, no. Ty prodáš tyhle co a já je? Prodám dej tyhle. To. Dobře? Tak jo, jsme domluveni. Jenom řekni, jaký máš trik takovýhle. Koupte si noviny. Ne, ne, takhle ne. Ne. Dobře, zkusit jinak. Koupte. Je chaos ve věznici. Chaos ve věznici. Koupte si noviny. Koupte no teď si jsem noviny. Si tedy dala. Koukejte na toho blázna. Oh, chudinka ženská, která se do něj zamiluje. Alejandro je trochu nesmělý a uzavřený, ale vím, že se mu líbíš. Ano, Karino. Abych ti pravdu řekla, Ernestino, promiň, ale mám pocit, že Alejandro je gay. Ale prosím tě, ano, Karino, co tě to napadlo? On je takový, protože moc myslí na svá studia. Ale víš, myslím, že je to od tvých rodičů skvělý nápad, že teď budeš 2 měsíce bydlet v našem krásném domě. Já si taky myslím, že je to prýma. Aspoň si budeme víc na blízku, ne? No jistě, že tak se ti podaří dosáhnout všeho, co chceš.
získáš ho, protože já ti tedy řeknu, že si nedovedu představit, že by nějaký chlap dokázal odolat takové kráse. Víš, můj syn je sice nesmělý, ale slepý není. Ani nevíš, jak moc se mi tvůj syn líbí. A musím se ti přiznat, že bych byla schopná udělat cokoliv, jen abych Alejandra získala. Ale cokoliv, to je odvážné, ne? To je. Ale kvůli němu jsem opravdu schopná obětovat cokoliv. No, drahoušku, ty už jsi přece dospělá a víš, že my ženy máme mocné zbraně, které dokážeme použít tak, abychom vždy dosáhli svého. Já myslím, že 2 měsíce pod stejnou střechou je dost dlouhá doba na to. Zkrátka, myslím, že to bude pro tebe velice zajímavé. A já ti můžu zaručit, milá Ernestino, že to nebude trvat ani 2 měsíce a budu s Alejandrem chodit. A já potom budu ta nejšťastnější matka na světě, protože co víc bych si mohla přát, než mít snachu jako ty. Co víc můžu chtít. Tady máte, slečno. Musím se vám přiznat, že jsem mrtvý. Ježiši, to mě fakt mrzí. Takovej kluk jako seš ty a prodává noviny a losy na ulici. Seš fakt větší cvok, než jsem si myslela. A proč? Víš, že je to poprvé, co se cítím tak fajn? Opravdu, fakticky si poprvé připadám trochu užitečný. Prostě se cítím dobře. Ty lháři. Vážně? Opravdu, vážně, fakticky. Bylo to skvělý, ale taky mám hlad jako vlk. Ty nemáš hlad? No mám, ale jen trochu. Já jím až večer. Cože? Až večer? Ne, tak to ne, slečno. Kde pak? Jdeme se najíst. Pojďme. Co? Kam mě to vedeš? Najíst se. Ne, já s tebou nejdu. Ale proč čekat až do večera, když já... Protože já nechci... Takže teď tě budu mít 2 měsíce vedle sebe. Tak blízko, tak blizoučko. Ve svém vlastním domě. Ano, ve vlastním domě. Víš, kolik známých by se zbláznilo radostí, kdyby byli v mé kůži? Ano, to si dovedu představit. Ale Sergio, přestaň si představovat, co není a vůbec nebude. O dost přicházíš. Dost těžko můžu přijít o něco, o co nestojím. No dobře. Výborně, jak chceš, jenom mi dovol, abych tě v rychlosti informoval, že s mým bratrem Alejandrem zbytečně marníš svůj drahocenný čas. Ale ano. A mohla bych vědět proč, že by snad byl Alejandro zamilovaný do jiné. Ne, ale Blá, tak dost, Sergio, prosím tě. Víš moc dobře, že mně se líbí tvůj bratr Alejandro. To nebudu zapírat, ty. A já spolu vycházíme dobře, ale odsuď pocuď, Sergio. Podívej se, místo toho, abys mi házel klacky pod nohy, měl bys mi spíš s Alejandrem pomoct. Pomáhat tobě? Prosím tě, drahoušku, můžeš mi říct proč? Co bych z toho měl? To tedy nevím. Nebo že bych dostal sladkou odměnu? Trochu přemýšlej, Sergio, trochu namáhej mozek. Víš, třeba bys mohl získat mimořádnou švagrovou. A kromě toho nikdy nevíš. Třeba mě budeš potřebovat a tudíž bude pro tebe lepší, když mě budeš mít jako přítelkyni. Já totiž dokážu být nepříjemný protivník. Protivník. A já bych ti rád řekl, že taky nejsem žádný andílek. No výborně, to tedy znamená, že mluvíme úplně stejným jazykem a že my dva si budeme báječně rozumět, švagříčku. Myslím, že by ses do toho neměla míchat, holčičko. A proč se do toho mícháš ty, mami? Je to Alejandrův život. Protože jsem jeho matka a chci, aby byl šťastný. A kdo ti řekl, že bude šťastný zrovna s Anou Karinou? A proč ne? Vždyť Anna Karina je z jedné z nejlepších rodin v téhle zemi. Kromě toho je inteligentní, vzdělaná a krásná. Jo, mami. A k tomu je dědičkou obrovského bohatství, že? Jistě. A víš, že mě se peníze nikdy nehnusily. A tobě taky ne, Adriano. To se pleteš, mami.
Myslím, že dokážu žít i jinak. Kromě toho, mě nedostatek peněz neděsí tak jako tebe. Protože jsi nikdy nezažila bídu. Ne. Ale jsem si jistá, mami, že naše peníze taky nevydrží do nekonečna. Já nepatřím k těm, kdo opovrhuje penězi. Každý by přece byl rád bohatý. Nevšímej si jich. Pojď, prosím tě. Tak si jich nevšímej. Pojď, nevšímej si jich. Jsi tady se mnou, hm? Jsi jistý, že chceš, aby šla dovnitř? No jistě, přišli jsme sem najíst se a ne, abychom stáli mezi dveřmi. Tak pojď, pojď. Neboj se, jdeš se mnou, hm? Nedělej si starosti. Tak pojď. Zvedni hlavu a myslí si, že jsi princezna. Sedni si sem. No. Promiň. Ne, ne, princezna ne. Myslí si, že jsi královna. S dovolením, slečno. Vítám vás, pane Montesinosi.